Kluci z Kamenolom vyrobili nekompromisní bombu prska. Jak porazili nejstrom, ty se vám tam nastříkal stačku. Vypni to! Co? Že neslyšíme přes tu pilu, ty vole. Hal! To je hnusná fáze. To je předěk. A dám ti to! Však to je těžký! Co si dáte? Díky. Kurva! Ty vole! Podám jim to. To je naště. Jsem těhotná? Ty nemáš žádný zábrany, ty práci! Ty jsi samice prostě, to jsou... Kantora, kantora, to je naše armáda! Stovečka mi 80. Není k žitě, já už se těším, až ne, protože... Popři! Svině! Tak si tu chlapci spolu užijte hvězdnou oblohu. To je paráda. Já mažu. Zdar! Here, ready.